Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska vám chci natáčet něco jako vlog. Hlavně teda kvůli tomu, že odpoledne budeme se Sašenkou vyrábět dárky pro rodiče a prarodiče. Budou to takové jako vánoční ozdobičky ze slaného těsta. Já vám to potom ukážu, až to budeme teda dělat. Snad to teda nějak zvládnu natočit, jestli to teda zvládneme dneska, protože Saša dneska vstala ve 4 hodiny, takže já jsem taky vstala ve 4 hodiny. A jsme takový obě dvě trošku unavený, teď je 10 a jako, tak uvidíme, jak to ten dnešek jako zvládneme. Teď teda čekám, že přijede nákup za chvilku, takže se musím trošku jako dát do kupy, no. Vypadám dost hrozně. Tak, já začnu dělat to těsto na ty ozdobičky, protože ono by se mělo uležet nějakou dobu, takže já to začnu teď dělat a pak ho prostě rozněknu ho a nechám ho v lednici na chvíli. Tak chce to jeden hrnek soli, používám tady ty měrné jednotky americký, hrnek na měrný, na americký měrný jednotky, tak, takhle jo, jeden hrnek. Ten jsem koupila v Tigeru kdysi dávno a ještě ho tam myslím mají, teď jsem ho tam viděla ještě, teď je samozřejmě zavřený, ale viděla jsem ho tam předtím. Tak a dva hrnky mouky. V tom receptu říkali all purpose flour, což znamená mouka na všechno, ale v Čechách já používám hladkou, když to říkají takhle, když to tam je napsaný takhle. No, to je všechno rozmíchat a pak to přidat vodu, 3/4 hrnku vody postupně a rozmětat a to je všechno. Takže je to fakt úplně jednoduchý těsto, už si sundávám prstínky, protože to budu hnětat normálně rukama. Ježiš, mám nějaký nateklý prsty. To je hrozný, jak jsem prostě nevyspala, tak jsem celá natekla. Tak, já mám tady to těsto, který teď teda rozvalím. Těsto se vůbec nelepí, takže se dá fakt uvalit krásně válečky. Tak to těsto by mělo být 0,5 cm velký, tlustý, takže asi jsem to udělala trošku. Trošku tenký. Neboj. No a já ti nic neudělám, nemusí být scared. Je tam ten prstíček, jo, nehybej s ním. Nehybej s ním, jo, zpátky. Takhle. Ach jo. Tak přibližně. Tykos. Tak, vydej. Wow, that's my hand. To je no. That's my hand. I'm not gonna so hard. No, počkej, dá to, ale zkus to schovat, zachovat to těsto. Spíš takhle tu ručičku vytáhni, jo, než to těstíčko. Bude to? Chceš pomoct trošku? Já ty prstičky ti pomůžu vyndat, jo? Počkej, pomalinku. Mommy, be careful. Oh, looks like clunky.
Ale už jsme tady udělali trošku chybku, pojď to na zem, na to tam ještě, počkej chvilku ještě, jo, až tam ještě tím nožem trošku probodnu. Dej tam, no dej tam ještě jednou tu ručičku, zkusíme to ještě jednou obtisknout, jo. Počkej, ale přesně tak, jak to má být, jo. Počkej, musíš dát přesně ty prstičky. Tvoje špinavý prstičky od barviček, tak. Bolí? Bolí. Zkusí. Tak můžeš. Nalepený. Krásný, no. A pak to teda, když to zarovnáme, takhle ty rohy. I think it thinks I need to stick it home in there. I need to just stay there, but I can't. Otlačenou ručičku a do toho teda dáme. Zkusíme hrníčkem udělat ozdobičku. Jsem teda zvědavá, jestli to půjde. Zatlačíme. Zatlačíš taky? Tak. Tak. To už bude lepší, to však vykrojím. Tak. Vyndáš to? No, tak. Těžký, jo? Tak. Super. To se dobře dělá asi s menšíma dětma, viď? Tady s těma velkýma už je to těžký, ta ozdoba bude hrozně velká. Uděláme to stejně? Uděláme, viď? Sněhuláka, co myslíš? I když bude obrovský. Nebo ani tyhle nebudou asi úplně malinký, no. Holt, už nejseš úplně miminko, viď? To nevadí, uděláme ho, jo? Určitě, já nejsem maminka. Ne, maminka, miminko. Miminko, já jsem sekla. Jo, aha. Káno, doufám, že se nám upeče dobře. Trošku tlustá teda, velká je taky, ale trošku tlustá. Máme nohu, ruku, ruku, co chceš ještě udělat? Ještě jednu ruku? Takovouhle ruku? Nebo takovouhle ruku? Takovou. Tohle? OK. Tak, troubu na 150 stupňů. Máme tady nohu, tři ruce vykrojený a dvě ruce takhle na tom, na kolečku. Tohle to budou santové, tohle bude Ola a tohle budou asi vánoční stromečky, to uvidíme, jak to bude. Musíme zapomenout do toho všeho udělat dírku takhle. Tady jsou nějaký, který Sašenka si udělala ještě ozdobičky. Jednou rukou to jde blbě. Tak. Tak konec, Saší, nebo už tam ještě dáš teď? Ježiš. Konec, jo, dobře. To už nepoužiju, ještě další těsta, co tam máš. To otočíme radši. A do toho jdeme do trouby na vyhoďky. Já jsem to tam nechala něco málo přes hodinu. Místo dvou hodin a už mi to i přijde, že to je trošku připálený tady nějaký ty kousky. A tady ten kousek se nám úplně zvednul, Sašík, koukej. To byste vidět, no, takhle na té kameře, prostě se tady udělá taková boule. No, už je to úplně tvrdý, brouku. Počkáme, až to vystydne a můžeme barvit. Hezky. Kromě týhle teda. Boule. Tak ahoj, dneska je druhý den a já doufám, že dneska zvládneme. A já doufám, že dneska zvládneme nakreslit nebo namalovat, pomalovat ty ozdobičky, co jsme včera vyrobili. Tak se na to zvládneme. Tak já jsem si takhle předkreslila vlastně huláka, santu.
A tohle bude ještě stromeček, no, tak to pak musíme takhle. Ještě nějak vymyslíme, můžeme začít kreslit asi, ještě tam tady ten. Budu to kreslit temperama. Budeme. A tak uvidíme, no. Jak to dopadne. To zakreslíme něčím, jo. No, na konci bude bílý taky, jo, bambulka. Bambulka? Tady to bude bambule. Bílá. No, to nevadí, to překreslíme. Zkusíme to překreslit. Takhle to celý, já ti to ukážu, takhle to celý můžeš takhle vykreslit červeně, jo? Až po tu čárku. Super. Jsou jako nožičky, viď? Co? To budou jako nožičky, no. Mám jen dám. Ještě tam máš jeden prstíček tady. Je to pro přehlídla. Vidíš ho malíček, no, tak. Já rozdělávám Olafa a Sašenka. Co? Stromeček, viď? Tady, vánoční. Tady máme Santy, ještě máme jednoho Santu tady, Saši. Takhle to dodělaný. Pícíka se dělat nebudem. Sašenka teda hodně pomáhala. Jakože udělala, nakreslila ty velké plochy, já jsem pak dělala ty detaily. Který ten tvůj, který asi dělala, myslím si, že tenhle, to je ten, co dělala Sašenka pořádně. Tu nožičku dělala, taky ten stromeček skoro celý sama. Akorát tady ještě musíme nějak přilepit tohle, tu hvězdičku na to. No, takže tak nějak, no, ještě koupila jsem bez barvy, jak ve spray, tak ten ještě musí přijít, ale ještě to přesprayuju a mašličku samozřejmě. By teda bylo i super nakreslit, nabarvit ten zadní část, co? To budu dělat asi dneska večer. Ať mám co dělat. Takže věc se má tak, že já jsem dneska v pokojičku nabarvila ty druhé strany. A pak jsem udělala tu chybu, že jsem ty ozdobičky v tom pokojičku nechala. A Sašenka si tady tu ozdobičku vzala na zem. A já jsem přišla do pokojičku a šlápla jsem na ní. Takže mi to rostlí, to byla ta nejhezčí, co jsme měli, takže já to zkusím teď nějak slepit. Ne? Zkusím ještě možná přemalovat ten okraj, aby nebyl vidět. Tak jsme se rozhodli, že tu hvězdičku uděláme zlatou, viď? Lakem na nechty takhle. To bude hezký. Takže já jsem dneska dostala ten spray konečně. Už přišel poštou. Poštou PPLkem, to je jedno. Takže konečně můžu dodělat tady ty ozdobičky. Takže vám to ukážu, jak to tady dělám teda. Tak já už jsem tam dala jednu vrstvu toho bezbarvého laku. Dám teprve jako zadní část, pak udělám předek. Takže teď udělám druhou, musím to protřepat. Tady mám takhle vystřižený, má takhle 20 až 30 cm. No. Asi tak, no. Musím dělat rychle, protože venku je 10 stupňů a mám na sobě jenom tričko, takže musím postupovat trošku rychle. Tak a pak uděláme přední část, no, až to zaschne. No. To jako zasychá tak 10 minut. Připsali, ale já tam dávám docela jako velkou vrstvu, takže asi trošku díl, no. Tak já bych vám teď měla nahrávat video na YouTube, abyste ho co nejdřív měli online. Ale já si přiznám, venku je tak krásně, že jsme se prostě rozhodli se Sašou, že půjdeme ven. Možná schrabem trošku listí a trošku popracujem trochu.
Tak, takhle krásně venku schnou na sluníčku. Takže za chvilku to bude asi suchý, předpokládám. Jenom jsem ještě chtěla dodat, že jsem použila právě ten lak ve spray, protože jsem nevěděla, my jsme to namalovali temperem a já jsem nevěděla, jestli se to nebude rozmazávat, kdybych to brala jako štětcem, normálním lakem, aby se ty temperky nerozmazaly, jak jako nevpily do sebe a podobně. Takže jsem koupila tady ten lak ve spray a já to mám radši i na tady ty malé věci. My jsme už dělali nějaké vozobičky loni, to pak uvidíte v nějakém videu určitě. Ale ty byly taky malinký a ty malé věci prostě radši používám ten spray, protože mi to přijde takový rychlejší a lepší, než se s tím štětcem jakoby mořit trošku. No. Samozřejmě, když jsem lakovala tady za mnou ten stůl, tady ten, tak to jsem normálně dělala samozřejmě štětcem, no. To by se asi jako úplně nevyplatilo to kupovat spray. No. My tady rozložili gauč, jdeme číst knížku a tady jsou vše zbytky z toho. Z trick or treating, z Halloweenu. Tady jdeme číst? Tak já jsem se přemístila teď do předsíně, abych nezmrzla venku. A teď tady nahřívám tavnou pistol a této hvězdičku. Takhle přiděláme ke stromečku. Jakoby stromečku. Vypadá to trochu jak stromeček, asi moc ne. Ale ta hvězdička je ještě taková trošku, no. Ta dostala největší jako nálož toho laku, tak to ještě trošku lepí. Nevadí, přiděláme ji a pak už stačí, ostatní jsou takový, no, hezký, lesklý, ten lak je fakt hrozně moc lesklý. A no, dostanou mašličky a končíme. Já teda jako vlastně nevím, jestli mi ta tavná pistol vůbec funguje, jo, protože už jsem ji hrozně dlouho nepoužila. Ale vypadá to, že trošinku se nahřejvá. Jo, snad jo. Tak snad to bude. Tak nějak takhle. Snad to bude OK, snad to bude držet tou tavnou pistolí. Je mě brečí dítě vedle, tak já jdu. Tak a dokovat ještě máme světlo venku, tak vám chci ukázat ozdobičky, které jsme dělali se Sašenkou loni. Protože byla ještě docela jako malá, takže jsme nedělali tady ty z těsta, to bylo ještě jako na ní moc těžký. Ale vyráběli jsme právě takovýhle ozdobičky. Normálně, já vám řeknu nějaké, tady tu dřevotřísku, nebo co to je. Tady ty ozdobičky jsem koupila na AliExpressu, úplně prostě takový přírodní barvě to bylo. To už asi není vidět. Sašenka to natřela barvičkou, použili jsme takový ty plakátový barvy z Pepka a jo, dělala dvě, každou jinou stranu, tady zrovna udělala jako stejnou. A pak jsem koupila tady ty kamínky samolepicí, ty jsem taky kupovala na AliExpressu, ale myslím si, že všechno se dá sehnat tady na českých e-shopech. A Sašenka to tam nalepila, tady dokonce jako pokreslila trošku, jestli to vidět, tak i trošku kreslila na některý. A já jsem pak udělala nějaké fotky, jsem vystřihla, nalepila, přelakovala a mašličku jsme sem takhle dali. A ještě, to jsou teda polotovary, protože ty finální jsme samozřejmě rozdali produkty, ale tady jsme ještě měli napsaný Veselé Vánoce 2019 nebo Merry Christmas podle toho, komu jsme to dávali. A no, takže to je takový úplně jednoduchý, jo, je to vidět, že to prostě... Je vidět, že to prostě Sašenka dělala, že to má takový jako tady nepravidelný tahy. Ale myslím si, že právě proto je to, je to takový jako hezký, že to dělalo prostě to dítě, no, je to prostě na tom poznat, nebudeme tady usilovat o nějakou jako dokonalost, no, to právě o to vůbec nejde, že tady v těch dárkách. Takže tak. Tak je 8 hodin ráno, my už jsme procesu pečení tie-dye cupcakes, neboli trolley cupcakey. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak už ví, protože my je děláme minimálně jednou do měsíce. Takže dneska ráno prostě děláme... Tačím, no. Dneska ráno je zase děláme ještě v pyžamech. Takhle to vypadá, než se dají do trouby. Tady se nám to trošku teda... tady se nám trošku jako propad. Chudák. To už asi nezachráníme úplně. No, to je jedno.
Takhle to vypadá, takhle vypadá ten bordel kolem toho, jo? Je to teda fakt zábava. To jen abyste věděli, než se o to pustíte. Jinak teda já už od brzkýho rána řeším tady pergolu, terasu, prostě milion věcí ohledně baráku. Do toho teda pečeme, no, takže dneska je to takový dramatický trošku a ve 12 mám Skype session se svojí life coachkou, takže dneska to bude trošku hektický na 2 hodiny, doufám, že mě nechají doma, teď jsem to nikdy neměla přes ten Skype, vždycky jenom osobně a teď jako osobně jsem moc nechtěla. Doufám, že mě doma nechají trošku jako 2 hodiny být zavřená a koučovat se. Nevím, zní to trošku jako sci-fi. Já jsem teda ještě chtěla říct, že tady to není jako všechno, jo? To je teprve těsto. Pak se dělá ještě poleva a tam je stejný proces, tam taky musíte takhle dát 4 misky a do každý jinou barvu, jo? Takže ono je to takový jako trošku náročnější, zvlášť, že to děláte s dítětem, jo? Vidíte. Takže tak. Tak dneska ráno už byla na zahradě jinovatka. Ještě tady je trošku, vidíte, na těch místech, kde necítí sluníčko. Už to začíná, ta zima. Je to moc ráda, mě to nevadí. Saša se zbudila a říkala, co to je, mami? Venku je sníh? Něco jako sníh? To je vtipný. Ještě než se rozloučíme a než ukončím tohle video, tak vám samozřejmě chci ukázat ten výsledný produkt, který jsme se Sašenkou vyrobili. Ukážu, jak to všechno vypadá. Udělali jsme teda takhle tři santy. Takhle. Vám to samozřejmě ukážu zblízka ještě. Udělali jsme jednoho sněhuláka. A takhle stromeček, jo. Vybrali jsme teda mašličky na to, já vám to ukážu. Tenhle Santa poputuje k babičce do Ameriky, takže na druhou stranu jsme napsali Merry Christmas from Sasha. To jsem napsala normálně lihovkou, kdybyste jako přemýšleli, co to je, tak tady se Sašenka podepsala. Tak potom tady máme pro moje rodiče, takhle jsme vybrali mašličku s Candy Canes. Tak to bylo takhle, opět stejně. Na druhé straně teda česky, veselé Vánoce přeje Saša 2020, opět podpis tady, jo. No a pak zbytek jsme se rozhodli, že si necháme. Jak jsem říkala, asi když to budete dělat, tak udělejte prostě od všech jako třeba 2 kusy, protože dítě z toho bude chtít nechat samozřejmě nakonec. Takže máme Olavka, ten má taky takový, jo, ten má tady stromečky, jo, to není vidět na tomu z druhé strany, takhle. Stromečky, ozdobičky, punčochy. Tam jsme napsali jenom Christmas 2020 a podpis, to aby jsme věděli my, kdy to bylo hotové, až to bude Sašenka dospělá, aby jsme věděli. Koukám, tady se nám hvězdička nějak zamazala, nevím teda o co. No to ještě předěláme ještě. Takže takhle, na červený mašličce visí stromeček, taky Vánoce 2020, podpis. No a tady toho santu si necháváme teda, jo? Ne, jo, to je on. S Candy Canes a takhle santíka. Toho si necháváme. Taky jsme napsali jenom Vánoce. Christmas 2020. Podpis. Nesmí chybět. Takže jo, takže takovýhle dárky. Já myslím, že rodiče to uvítají. Myslím, moji rodiče, prarodiče. A Jeffovi rodiče teda taky. Je to prostě něco na památku, no. Dítě to dělalo samo, takže si myslím, že to je takový spíš jako nostalgický dárek, než že by to bylo nějakou jako něco na okrasu úplně. Takže vám moc děkuji za pozornost, děkuji, že jste se dodívali až sem. A jestli budete dělat tvoje ozdobičky, tak mi dejte vědět, jak to dopadlo. Jestli jste taky měli nějaký jako toho zádrhele, jako jsme měli my. Přeji vám krásný zbytek listopadu. Za chvilku začíná advent, tak doufám, že se ho všichni užijeme ve zdraví, hlavně s rodinou. A pokud se vám video líbilo, tak budu ráda za like, budu ráda za sdílení.
Pokud ještě neodebíráte kanál, tak odebírejte, abyste byli vždycky informováni, až vyjde další video, protože teď to videa vydávám tak trošku nepravidelně před těma Vánocema. A sledujte mě na Instagramu, tam vlastně postuju každý den, dávám tam různé recepty, dávám tam různé tipy na jiné dárky, uvidíte sami, tak řekněte si, jestli máte Instagram. A přeji vám krásný den, mějte se hezky, děkuju.